Vážení diváci, prostřednictvím naší pravidelné rubriky vás pozvu na kulturní a společenské akce, které se budou v těchto dnech konat v Tachově. V jízdárně ve Světcích se v neděli 10. července uskuteční třetí koncert letošního festivalu Dveře jízdárny do Kořán. V Národní kulturní památce tentokrát zazní barokní hudba. K vidění bude i barokní tanec v dobových kostýmech. Koncert začíná v 15 hodin. Do Světců i zpět bude pro zájemce zajištěna autobusová doprava. Zahrada Tachovského muzea Českého lesa bude v sobotu 16. července hostit 5. ročník Husman Festu. V rámci metalového festivalu zahrají skupiny z Čech i zahraničí. Hudební produkce začne v 11 hodin. Na zadním nádvoří zámku se v neděli 17. července uskuteční divadelní představení pro děti. Cí divadlo Praha tady uvede veselou pohádku s písničkami o princezně Luciášovi a Makových buchtách. Představení je určené pro děti od 3 do 11 let, trvá 60 minut. Začátek je v 15 hodin. Vstupenky jsou v předprodeji v infocentru na náměstí. Do zahrady Tachovského muzea Českého lesa můžete v pátek 22. července zajít na prázdninovou zpívanou u táboráku. Vyhrávat bude skupina Bikers Band, začátek je v 18 hodin. Na zpívanou bude poté navazovat letní kino. Promítat se bude česká komedie Po čem muži touží dvě. Projekce začíná ve 21.45. Pojďme připomenout prázdninové výstavy v Tachově. Na zámku je k vidění výstava s názvem Nejen železnice v modelech. Tvoří ji modely historických i moderních vlaků, kosmické techniky, k vidění jsou prezidentské limuzíny a mnoho dalšího. V Muzeu Českého lesa aktuálně probíhají výstavy dvě. Jedna je věnovaná stavebnici Seva, druhá vývoji a historii zámku v nedalekém Boru. To je z aktuálního přehledu vše. Přeji pohodové prázdninové dny a těším se opět brzy na viděnou.